Teď se nevrátíš, ne? Běž nahoru. Jí, nahoru. Ty to je Adelko, to si nemohl sledat. Ty si za náma čekaj, podívej, vy. No tak, tak hodí krok pro krok. Ano. Je, ty za náma to, ty bys to šla. Prosím tě. To je na místě, Adelko. Ale to je, ale stojí to na místě. Hele, mami, kde ti to zezadu bude držet? Já ti to budu držet zezadu. Bude tě jistit zezadu, pojď. Mami, drží to, ať se to s ní nezoubne tolik. Drží mi to, šup. Tak se sehni dolů, chytni to rukama a drž to, ať se to nezoubne tolik. Tak šup. No. Nezoubne se to tolik, běž, ale. Pojď. Tak jdi, ale. Já to držím, Ado, to se ti nezoubne. Já to držím, to se nebude houpat. Běž. Jdi. Pojď, tak. No, dobrý. Onem. Tak, pojď ještě. Ado, běž, já to držím. Já to držím. Jdi dopředu, do záru nechodím. Tak já říkám, panové, jak jsi na růle, jo, že to nechce, že se bojí, jo? Tak dělej. Tak super. No, dobrý. Tak, pojď ještě kousek. Jdi, já to držím. No, běž. Já to držím, Ado. Já to držím, prosím tě. No. Běž. Běž. Dobře. Tak, dobrý. No, a jdi dolů. Přejdi to. Dělej. No a pojď, no. Jedno. Pojď ti posero. Tady to se nebojí, tady to se nebojí, tady to se nebojí. Bojí maminka, tady to. Tak jí, ať se dáme zručit. Já si natočím maminku. No. Jo, pojď. A můžeš? Tak jeď. Dělej. Tak jedu. Ty když ta paní řekne, že se nesmí podle mě chytat nebo nedojedeš, tak to je, že si máš chytit nebo ne. Když se jenom ty karabiny. Musíš tu druhou nohou. Tak Adelka je tam sama, jo, tam na tom, tak a oni dva jsou zady. Tati, vidíš Adu? Ona je tam sama.
to pak? Nejsi zjištěnej, jo? Prej holky dobrý, ale prej... Vy to zvládnete. Tak pardon, chlapi dobrý. Vidíte tam někde Ádu? Já na to natáčím. No, tamhle. Sleze, jo? No, to tak to je super. Předtím dělá jaký cavik, já teď chtěla jít úplně sama. Jo. Tak, nejdi, že tam spadne si tam karabinu. Jo, přesvadneš. To zadní. No, jedno jako. Hlavně na jedný musíte být všeho zadní. No, na jedný. Toho tam nejde, tak ani nejde se odchvatnout. No, a teď tohle. Jo. Já jsem taky přemýšlela, že by šlo na tuhle, ale teda... Vejška. Když se bojím i na balkóně s třetího patra, tak... Dědo, zamávej mi! Ano, počkej. To bude hrozně těžký. To máš. Děda to taky zvládne. Může si jít sednout tam na ten křížek, jo, tam za tebou. No nevím, jestli tě to unese. Jo, Paťa, jsme to taky kvěl. Jo, tak jo. To je zlana? Mhm, to je zlana. Jo. Nespadni a daleko dozadu. Máš to za sebou?
Ano. Počkej, Adelko. Opatrně. Co je? Blbý?